V řadě seminářů, které se loni konaly, přednášela pro místní obyvatele i Růžena Knotková. V kroji chodí od malička téměř nepřetržitě a jako jedna z mála tak přesně ví, jak o tradiční oblečení pečovat. Když jsme se vdávali, tak jsme měli věneček a potom až po večeři už jsme byli začepené, to jsme měli toto na hlavě. Jsem ráda, že tým mladých se tady opravdu zešlo hodně a jsem ráda, že v tom rádi jdu a že jim můžu pomoct. Z přednášek zkušených žen navíc vzniklo DVDčko, které si milotičtí mohou koupit. To vítá třeba Miroslava Bočková. I když se zúčastnila seminářů všech a v kroji chodí na všechny zábavy, nahrávka jí už několikrát přišla vhod. Jednak podle toho oblečete tu děvčicu nebo toho chlapce. No ale když třeba si chcete ten kroj oprat, to se musí celé rozpárat. Pak když jsme to nažehlili a chtěli to našít na sebe, tak my jsme vůbec nevěděli, jak to bylo. To se vám nezdá, to zapomenete. Tak znova kazeta, tak jsme se dívali, jak to tam je a podle té kazety jsme to znovu zase dali dohromady. Místní si tak slibují, že zachovají hodnotu dědictví, kterou jim předali jejich předkové. Výroba krojů v dnešní době není jednoduchá. Některé materiály se totiž nedají sehnat. V takové podobě, jak je teď ten kroj v tomto vývoji, v této fázi, může vydržet dalších 100 let a i 200 let. Ty materiály jsou skutečně velmi kvalitní, ale důležité je se o ně správně starat. To je naše dědictví, to je... Máme se čím chlubit, je to nádherné, je to jedinečné. To bylo, je a musí to zůstat. Na vzdělávací projekt, kterým se nechali inspirovat i další okolní obce, chtějí teď v Miloticích navázat. Tentokrát by se chtěli zaměřit na další dovednosti, které ke kroji patří, jako je síťování, paličkování nebo vyšívání. Pavla Mrkvičková, RTA Milotice.